Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se vydal tady za tou nádherou. Dneska jsem měl sice v plánu úplně něco jiného, ale když jsem viděl, vyšel z domu a viděl jsem tady nějakou tu oblohu, tak mi to připadalo lepší jet sem a vyfotit tady ten památný strom. Vidíte, že nebo tady za mnou vidíte tady kaluš, která je tady na tom poli, tak jsem chtěl něco najít, něco zajímavého, tak abych to krásně tady odrazil. Tady ta kaluš je úplně super, vypadá to docela perfektně, jakože kompozičně, ale jak fouká, tak se tam dělají takové nějaké, no, pohyb v té vodě je a není to úplně super. Takže jsem našel něco zajímavějšího, tady možná vzadu vidíte dole, že už tady mám nastavenou kompozici a fotím tady ten strom. Takže nebudeme si zdržovat a pojďme si rychle na to podívat. Tak mám tady připravenou první kompozici. Vidíte, že mám fotoaparát hodně, hodně nízko, protože chci využít tady té kaluže. Vypadá, protože mám širokouhlý objektiv, tak to vypadá, jako kdyby byl někde u rybníka, protože to je docela hodně velký prostor, ale mám tady prostě jednu takovou malou kaluž, která tady se vyskytla po nějakém dešti, který byl včera nebo předevčírem, takže využívám toho. A je to velice jednoduchá fotografie. Prostě fotím ten strom a nebo tady ty stromy a snažím se vlastně využít toho zrcadlení, dát to do nějaké symetrie, tak abych to měl přesně v půlce a využívám toho, aby to bylo co fakt nejjednodušší. Jediný problém, který tam vidím, tak je prostě tohle, že tady na pravé straně jsou stromy, které mě zasahují do toho velkého stromu, tady do toho hlavního památného stromu, což není úplně jakože ideální, ale nevidím v tom zase úplně nějaký problém. Jedinou techniku, kterou jsem tady použil, která si myslím, může velice, velice pomoct, tak je, že jsem si nasadil polarizační filtr, protože když ukážu vám, když s tím polarizačním filtrem otočím, tak ta obloha se prostě mění a vidíte, že i ta scéna, že ta zadní část nebo ta obloha pozadí je hodně, se hodně zesvětlí, takže ten polarizační filtr mě pomáhá, abych tam neměl takový obrovský dynamický rozsah a za druhé, aby ta obloha, která je teď docela pěkně modrá a jsou tam nějaké mráčky, tak aby to vypadalo super. Jináč jako technika vůbec žádná, dal jsem si to pěkně. Zaostřil jsem pěkně na ten hlavní strom, dal jsem tam celou nově 11 a myslím si, že všechno od popředí až po pozadí může být krásně ostré. Tady nemusím řešit ani nějaký focus taking, protože když fotíme do kaluže nebo do nějakého zrcadlení, tak když zaostříme na ten zadní subjekt, tak i v tom popředí ten obraz nebo ten obraz toho odrazu bude krásně ostrý. Nebude ostré samozřejmě ty kameny, které budou pod tou vodou, to ostré nebude, to bych ten focus taky musel udělat, ale já ho nepotřebuju, protože já potřebuju, abych měl ostrou ten strom a ostré to zrcadlení vlastně toho stromu v té vodě. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Thank you.
Mám tady další kompozici, fotím znovu ten památný strom a není tady nic, co by bylo zajímavějšího než ta voda, kterou jsem fotil a vlastně zrcadlil jsem ten strom. Tady užívám travinu, kterou jsem dal do popředí a která se mi krásně opakuje a jde mi přímo až k tomu památnému stromu nebo těm dvou stromům. S tím, že ještě před chvilkou tady svítilo sluníčko z boku, což bylo vynikající, protože mi to osvítilo tu travinu a dělalo to zajímavý kontrast, protože některé ty části byly krásně světlé, některé byly krásně tmavé, takže mi tam dělali nějaké takové ty světla stíny a ještě to bylo zkombinované tou barvou. Teď sluníčko úplně zapadlo, takže je tam, nebo ne zapadlo, ale je za mraky, takže teď už to takhle nevyfotím. Ono vždycky bylo jenom chvilku, takže já nevím, jestli tam vůbec se mi podaří do toho dostat to sluníčko a budu tam mít ty kontrasty, ale snažil jsem se to vyfotit co nejrychlejc. No, musel jsem dělat focus taking, dělal jsem 4 snímky, musel jsem tady hlavně v tom popředí, protože to mám hodně hodně blízko a hodně hodně nízko, tak jsem musel udělat několik snímků tady hlavně v tom popředí, asi 3 nebo 4, a potom jsem to zaostřil tam dozadu na ten strom, abych měl ten strom hlavně ostrý, což je to nejdůležitější. Možná by jenom stačilo zaostřit na ten strom a to všechno mít, to co je v popředí, tak mít rozmazané, což by možná mohlo dodat nějakou tu hloubku, ale pro jistotu jsem se rozhodl, že udělám i ten focus taking, jestli by to nebylo zajímavější mít i něco takového zajímavého a opakujícího se potom v tom popředí, a aby to bylo pěkně ostré. No, tam po pravé straně vidíte, že po pravé straně tam se tam i do toho leze ještě nějaký další stromy, které jsem tam fotil, ale to se budu snažit odstranit potom v editaci a budu chtít jenom, aby byl tenhle strom. Ta obloha není úplně nějaká moc zajímavá, ona je zajímavá hodně vzadu, ale tím, že jsem nízko a fotím vlastně nahoru, tak tam budu mít jenom prostě modrou oblohu, takže nic moc, ale zase použil jsem polarizační filtr, což se snažím, aby ta modrá byla ještě více taková tmavší, aby to nebylo světle, aby s tím potom v editaci mohl krásně pracovat a mohlo to vypadat dobře. Takže nebudeme se zdržovat tady nějakým vykládáním víc, tady není to nic závažného, není to nic jakože obtížného, je to prostě jednoduchá fotka, s tím, že jsem musel dát jenom tady ten focus taking dopředu, ale a použil jsem polarizační filtr a já doufám, že ta fotka prostě vyšla, pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Mám tady připravenou poslední fotku dneška. Nevím, jestli to bude fungovat, spíše to jenom tak jakože na zkoušku, abych nedopadl prostě nějak špatně, ale líbí se mi to. Možná, že to bude lepší vypadat potom na jaře, až tady bude více trošku zeleně, ale protože se mi to líbí, tak si to vyfotím. A jestli to vyjde nebo nevyjde, tak to už je druhá věc, ale spíše si to fotím teď pro sebe, protože ta scéna je docela zajímavá, takže když se na to podíváme, tak vidíte, že, nebo když si tak správně natočím, tak sluníčko vychází, nebo svítí stama, takže mi to pěkně tady svítí lehce z boku, takže tady mám docela zajímavé kontrasty, které té fotografii prostě přidávají docela hodně pozitivního prvku, který já tam potřebuji. Tak když se na to podíváme, tak vidíte, že tady vlevo využívám jeden strom,
tady, který je takový nějaký rozvětvený. Nepoužívám ho celý, dávám tam jenom asi půlku těch rozvětvených stromů. A potom, co se mi líbí, tak je tady tenhle oblouk, který mě potom navazuje na tenhle strom vzadu, který je krásný. A líbí se mi i tady ta větev, která padá vlastně dolů. Potom ještě se mi líbí tady tenhle strom, ale nevím, jestli ho tam budu dávat. Teď, když se na to dívám, tak je to dobrý, ale nevím, jestli to tam budu dávat. Možná, že to potom v editaci dám na formát 4:5 a uvidíme, jak to bude vypadat. Tím, že to dám na formát 4:5, tak vidíte, že tady potom dostanu i pěknou diagonálu tady toho stínu. Což je super, protože tam jsou různé diagonály, které směřují zleva doprava a potom tady ta jedna diagonála, která vede zprava doleva, což je pecka. Líbí se mi tam ta zelená barva, je to ale takové hodně ploché, protože té barvy je tam stejné moc, takže nevím. Tady vidíte, že na zemi je taková hnědá, jsou tam napadené listí hnědé. Já se pokusím potom v editaci to lehce dát do červené, aby jsme dostali kontrast mezi červenou a zelenou, což je vždycky dobře a vždycky je to super, když něco takového najdeme. Takže určitě vyhledávejte kontrasty, jako je červená, zelená, modrá, oranžová a žlutá, fialová. To jsou nejlepší kontrasty, které můžete najít. A snažte se to dávat do té fotografie. No, nemusel jsem dělat žádný focus taking, žádný expoziční bracketing. Nechal jsem si tam polarizační filtr. Sice nevím vůbec proč, protože když se podíváme a zatočíme, tak on mi vlastně v ničem nějak nepomáhá. Ale nechal jsem si ho tam. Nevím proč. Zbytečně, ale nedá se nic dělat. No ale líbí se mi, jak prostě to sluníčko svítí tady tak z boku pěkně na tu scénu. A dělá tam i krásné světelné kontrasty. Takže já doufám, že ta fotka vyšla. Pokud ano, tak si na ní můžeme podívat záhy. Ale ještě předtím se s vámi rozloučím, protože už musím valit domů na snídani a užít si to s rodinkou. Takže dejte mi určitě, pokud se vám tohle video líbilo, tak mi dejte palec nahoru, napište mi cokoliv do komentářů, velice rád si to přečtu, velice rád na to odpovím a určitě se díky té interaktivitě to video dostane co největšímu počtu diváků. No, ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit, mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau.